Hledáte nízkoenergetické moderní bydlení, jste nároční na kvalitní materiály a líbilo by se vám bydlet přímo na náměstí s výhledem na barokní kostel? Tak právě pro vás mám poslední volný byt z této jedinečné nabídky. Vítejte v Rousínově. Městě s významnou nábytkářskou historií, s výbornou dopravní dostupností a přitom na dosah přírody, lesnaté Drahanské vrchoviny. Díky přímému napojení na dálnici D1 vám cesta do Brna zabere kolem 25 minut a cesta do Vyškova jen 10 minut. Veřejnou dopravu zde zajišťují pravidelné autobusové a vlakové linky. Přímo na náměstí v této chvíli vzniká nový bytový dům s celkem 8 jednotkami a komerčním prostorem v přízemí. Jedná se o uzavřený komplex, přístupný jak z náměstí, tak i ze zadní příjezdové cesty. Uvnitř areálu je soukromé parkování řešeno pomocí zakládacího systému. Vaše návštěvy ale stejně tak pohodlně zaparkují na veřejném parkovišti, buď na náměstí, nebo hned za domem. Celý dům je řešený jako nízkoenergetický, za použití moderních technologií a je připravený na instalaci fotovoltaiky. O ohřev vody a vytápění se postará tepelné čerpadlo v kombinaci s geotermálními vrty. Okna jsou kvalitní s izolačními trojskly a v celém domě najdete nadstandardní vybavení od renomovaných výrobců. Slunný byt o velikosti 60 metrů čtverečních má dispozici 2+KK a nachází se ve druhém nadzemním podlaží s výtahem. Do domu i bytu vcházíte bezpečnostními dveřmi. Vaše návštěvy však pohodlně obsloužíte pomocí domácího videotelefonu. Výhodou tohoto bytu je výhled jak na náměstí, tak i do zeleně za městem, kam je orientován obývací pokoj s lodží a vy si tak můžete v klidu vychutnat třeba svou ranní kávu. V letních měsících jistě oceníte elegantní zastínění pomocí venkovních žaluzí. Město Rousínov má bohatou občanskou vybavenost, z čehož většina je soustředěna právě kolem náměstí. Najdete zde restaurace, stylovou kavárnu, potraviny, lékárnu a spoustu dalších služeb. K lékaři nebo na masáže to máte doslova pár kroků. Vaše děti zde mohou navštěvovat mateřskou, základní i střední školu. K pohybovým aktivitám vás vybízí místní sportovní hala, na čerstvém vzduchu pak workoutové hřiště a v létě si jistě užijete venkovní koupaliště. Jen pár minut od domova a jste uprostřed krásné přírody, kde si můžete užít příjemné procházky a výlety po okolí. Stanete-li se novým majitelem bytu, veškeré dění ve městě a okolí vám neunikne třeba i díky facebookové stránce s příznačným názvem Rousínov – ráj na zemi. Zaujala vás tato exkluzivní nabídka? Zavolejte mi, ráda vám zodpovím vše potřebné. Zuzana Patáková, Remax Deluxe.